berušky, kovbojové, baletky, batmani, ale také třeba žárovka. Kladete si otázku, co tyto zdánlivě nahodilé pojmy může spojovat? Netropíme si z vás žerty. Právě tyto postavičky zaplavily parket Hlohoveckého kulturního domu v rámci dětského festivalu, jehož výhlas překračuje hranice obce, a tak nebylo divu, že byl sál záhy plný veselých dětí. Za co dneska jdeš? Jakou máš masku? Za kovboja. To jsi vymyslel sám, nebo ti někdo pomáhal? Sám jsem si to vymyslel. A dneska se ti tady líbí? Jo, jde to. Co tě nejvíc bavilo zatím? Ty tyče. Jaký máš dneska kostým? Žaška. A ty jsi to vymýšlel sám, nebo ti někdo pomáhal? Mamka. Co se ti tady dneska nejvíce líbí? Jak soutěžíme. Pořadatelé již po 16. připravili pro místní i přespolní děti bohatý program plný soutěží, tancování a dobré nálady. O tu se velkým dílem postarala také kapela Marbo, která s dětmi skotačila, tancovala a také je pozvala k sobě na pódium. No výborně, můžeme zatleskat, všichni zatleskáme. Je to moc hezké. Co se ti tady nejvíc líbí zatím? Asi ty masky a písničky. A kdo ti pomáhal s maskou? Vymýšlela jsi si sama nebo ti pomáhala maminka? Vymýšlela jsem si sama, akorát mám sukničky dvě, tak s tím mi musela pomoct máma. Hlohovecký karneval je rok od roku známější také v širokém okolí, což jen potvrdil zaplněný taneční parket a spokojené výrazy dětí. Ti se vyřádili nejen prostřednictvím tančení, jejich pozornost zaujaly také zábavné soutěže. Jako na každém správném festivalu, ani zde nechyběla promenáda všech masek. A že bylo na co se dívat. Jednou z těch nejvýraznějších, po domácku vyrobených masek, bezesporu byla roztomilá žárovka. My máme rok objevu a hned první den v tom roce jsme měli nástěnku a na tom byla žárovka, tak mě to tak napadlo. Kdo ti s tím pomáhal s vyrábením toho kostýmu? Dědeček, mamka vlastně ho poprosila o nějaké věci na to. Dědeček se nabídl, že nám to pomůže a pomáhala babička, já, moje sestřička a mamka. Líbí se ti tady dneska? Jo, je to moc hezké. Karneval organizuje základní a mateřská škola a každý jeho ročník je věnován konkrétnímu tématu. Letos se jedná o rok objevů. Stejně jako každý rok, tak i letos šli paní učitelky příkladem a sami si oblékli tematické masky. Dnešní karneval je v pořadí už 16. karnevalem, který pořádá základní škola Hlohovci pro všechny místní i okolní děti. Letošní karneval se nese v duchu tematiky školního roku, tedy rok objevů, proto i náš pedagogický sbor jde dnes za vědecký tým Einsteina. Na děti čeká veselý program, tančení, soutěžení, promenáda masek, na pódiu nějaké ty zpěvy, hraje skupina Marbo, takže ta nám tady děti určitě hezky pobaví. A velké poděkování patří pedagogickému sboru základní školy v Lovci, který je tradičně pořadatelem této akce, takže já myslím, že za výdrž, že už opravdu po 16. se tady setkáváme a organizujeme takovouto zábavnou akci pro děti, patří veliký dík paní učitelka. My jsme velmi rádi za to, že skupina Marbo vtáhne do celého dědí i rodiče, takže tančí rodiče s dětmi. Za ty roky se nám osvědčilo, že už nevyhlašujeme, že by zvítězila pouze jedna maska, ale hodnotíme masky všechny, poděkujeme rodičům za to, že masku připravili a odměníme masky všechny. Takže zvítězí všechny masky, které jsou zde.